Pojďme se možná bavit o té strategii jako takové. Ty jsi tak trošku už nastínil, že to třeba nepochází z tvojí hlavy, dejme tomu ty investiční strategie, že se někde inspirujete. Jak tohle to vlastně chodí? Kde se inspiruješ? Případně jak poznáš, že tahle je ta strategie, kterou by se směl inspirovat? Tak jeden aspekt je Švýcarsko, kde vlastně je a nejvíc dolarových milionářů a troufnu si říct i, i miliardářů a opravdu hodně lidí s velkým majetkem a nějaký vlastně strategie tam fungují a není to těžké to dohledat a inspirovat se, a to je jedna část, ale druhá část jsou Spojené státy určitě. Vlastně Spojené státy, historie kapitalového trhu, dlouhodobý nekonečný investiční horizont a vlastně strategie, které fungují. Nobelová nadace, to je třeba ze Švédska, nebo jak investují právě dolaroví milionáři a hodně se dá inspirovat od institucí typu Harvardská univerzita, Jelská univerzita a další to jsou, to jsou strategie, které se vlastně nějakým způsobem to studujeme, čteme, inspirujeme se, ale pak je potřeba to přinést do toho středoevropského prostředí, do toho, hmm. pro toho českého investora, protože ne všechno, co ve Spojených státech, jde přesně převést pro českého investora. No to jsem chtěl říct přesně, e Vlastně mi tak trošku ani nedává smysl investovat podle akademiků, nebo nebo to mě možná vyvedeš z milu, ale pokud bych měl investovat podle toho, jak investuje univerzita, tak uh, ta z podstaty věci vlastně vydělává úplně jiným způsobem než třeba já. A jsem přišel ke svým penězům. Ne úplně, oni dneska, oni totiž spravou nějaký kapitál a oni ten kapitál potřebují ochránit na provoz. A právě už to mají na ty úrovni těch rizikovostí, hmm. takže mají první rizikovosti, které jsou na provoz té univerzity na celý rok nebo na dva, na tři roky. A pak už jdou do rizikovějších nástrojů typu akciový portfolio. A třeba ve Spojených státech tak mají opravdu ty univerzity, někde na úrovni 20 až 35 v private equity sektorech nebo v hedge fundech, což jsou velmi rizikové nástroje a je to za prvý z toho důvodu, že vlastně v Americe vnímáno riziko trochu odlišně a ty lidi jsou hodně dynamický, chtějí zacílit na ten výnos a na druhou stranu ty univerzity vlastně z jejich řád přichází velmi úspěšné startupy, které pak oni sami můžou vlastně pomáhat k tomu růstu, takže proto i investují do těch startupů vlastně těch, těch studentů, kteří tam vlastně studovali, a pak se z toho třeba stane úspěšný biznes. Hmm. Takže podle jako univerzity určitě dává smysl nastavovat.